나가고 그 중에 뭐가 아니야. Baterie až se dobíjí, tak se nám balancují, vybrače se nám stáhnou zpátky do této polohy a trolejbus se nám vypne. Tak jo, půjdeme do té úpravy. Tady to vidíte, tak to jsou vlastně už ty nové trolejbusy Sortenes 18, který se tady připravují pro provoz, tady žijí ty zkušební kilometry. Na úplně se dneska potkali. Tyhle ty stání, které tady jsou, tak jsou právě potom určení pro ně. Co? Jo? Ne? Je i kousek pro elektrobus. Jo, tak jo, ale zatím tam není, co tam přepojí. Tak jestli můžu poprosit, tak pojďte se mnou. Tak, tady vám krásně pouzuje nový trolejbus Sortenes 18. To bylo domluvený, že jo? Trošku. Tak, takže je možnost si vyfotit s usmívaným panem řidičem. Vypadá. Tak. Si máte vzadu, tam, že máte. Thank you.